Vítám vás v našem seriálu Zapaříme a je to u Remote a Blade, kde já budu pokračovat tam, kde jsem skončil, a je to u hradu Rave, nebo u města, nebo u hradu, to je jedno, u hradu Ravadin, a je tam i král Jaroslav. Jsou tady námořní piráti, který mě nechávají absolutně chladným. Zásobu mám dost, peněz mám jakž takž. Co teď já udělám? Podívám se do hospody. V hospodě tu máme Jimiru. Má nějaký špičatý kozy. Pak tady máme poutníka. No a myslím, že to je tak všechno, takže já jdu odsaď. Zajdu na tržiště a obchoduje se zbraněmi. No. Masivní válečný meč. Kterým by si useknul, s kterým by se sekali hlavy raz, dva. Jedna báseň. Dokonce tady mají moje koření ještě zpředtím. No takže já myslím, že tady absolutně už nic neudělám. Možná bych mohl vysekat tady ty piráti, dát jim pěkně přes zubu, ale to teď asi dělat nebudu. Zbytečně by mě zdrželi. Nasekat je na prdel, to jo, to by šlo určitě. Každopádně máme tady velikryského pěšáka, takže to hodím na veterány. To bych měl. Oh, Sumbuja. Tady zajedeme do Sumbuji. Verbovat dobrovolníky. Navrbuji 6. Zajím se v rybači. V rybači se stavíme. A navrbujeme nějaké dobrovolníky. No, potom bych se mohl stavit... Unidiada. A tam už probíhá drancování, takže já tam vůbec nic nezmůžu. Ale Džadžeku bych se mohl stavit. Celková zkušenost získaná během tréninku. Tady je bitva kořistníci versus Lord Bracha. Vergiští pěšáci na vergerské veterány, už to tam sekám. A v Džadžiku se tady stavím, Džadžiku. Vyplenit vesnici a zrovnatý ze zemí. Určitě to udělám, to musím. Bohužel jsem docela přiblížený, takže nebudu vidět, kdo na mě skudy jede. Skudyma. Ale já myslím, že mám 71 bojovníků, že teď si na mě netroufne nikdo. Maximálně nějaký lord se 100 bojovníkama. A přesně jak jsem odhadoval. Naberu všechno, co potřebuju. Hovězí, to už je pěkně starý. Já zkusím vysekat ty kravky a z toho bude daleko lepší hovězí. Kolik je tady? 4 kravky, no podívejte, já budu muset nahnat k Ravadinu, doufám, že se mi to povede. Kam to jedeš? Podívejte, Lord Parchan se mě bojí. Musím hnát ty kravky. Vidíte to? Já myslím, že se mi to vyplatí, když je na ženu Krejvadinu, tak to bude absolutně best. Protože budu mít denní maso. Vinci je tam pěkně zastavím, pak je vykuchám. Bude best, masa, bude dost. Jen pojď, kravko. Už tam budem. Teď musím trošku nasměrovat doprava. Jo, jo, to přesně udělám. Jo, kam to utíkáš, ty parchate? Zastavit je. Oni jsou nějaký rychlejší skoro než já. Stůj! Krávko blbá. Stůj. No. Hned si pro vás dojedu. Doufám, že mi tam nechcípnete do té doby. Tak. Oh yeah, tak to mi moc peněz teda nedá. Tak to by šlo. Ze zbrojířem z toho taky moc nevysekám peněz. Končský handlíř. Ten taky moc peněz nemá. A obchodník se smíšený zbožím, ten má aspoň 2 litry. Takže si naberu trošku zpátky tady ty prasata. A jdu rozsekat ty krávy, bude masa.
bude peněz. Oni ty svině zmizeli. Ne, už jsem myslel, že ne. Sakra, už se jsou tady, už jsem myslel, že zmizeli. 4 kusy porazit, podívejte. Dnešní hovězí za 103, cože? To nebylo moc kvalitní hovězí teda. Co to bylo za šunt hovězí, to teda nevím. Hnal jsem to úplně zbytečně. Moc peněz z toho nebude. 30 denárů! To je 13! 29! 500. A, podívejte. Dostaneš 305 denárů. Já bych samozřejmě tu mohl být, ale já razím do rybačiku. Možná mi to maso schnije, dřív než tam dorazím. Mohl jsem vydělat slušný balík peněz. Jenomže v Rejvadinu už bohužel žádný prachy nemají. Samozřejmě bych mohl udělat nějaký lučišníky, ale to teď není vůbec důležitý. Nebudou stačit koňáci. Zase si udělám družinu 1000 rytířů. A jak je na tom... Včerejší už je z toho, včerejší. To jsem docela naštvaný. Včerejší hovězí neprodám za takový peníze. 340 denárů včerejší. Dokonce ještě za víc. No tak to je skvělý. Pojďte na to, vydělal jsem dost peněz. Mám peněz. Že to ani nechápu. Beru všechno. Jen pojďte ke mně, jdu si vydobít zase svůj hrad Alburg, vysekat je tam všechny. Oh, to bude mocný. Tak, já zajedu do Rejvadinu. Lord Meriga a jeho družina vá. Tak jdem dál. Velice. Tak, jedeme do Rejvadinu, musím tam zajet, oh yeah. Tak. A nebo bych se mohl stavit samozřejmě ještě v Kúdánu a v Kuravu, jenomže ty jsou moc daleko. A v Rejvadinu bych mohl teďka navrbovat někoho. Já si myslím, že jsem se na to vykašlal předtím. A, nájemný jezdec, přesně to, co potřebuju. 13 denárů, co to pro mě je, vůbec nic. Mám 82 členů družinu. 91, jo. Charisma by to chtělo. A, vidíte, ještě jedno charisma a budu moct do velení další bod. Bod schopností, 1. A já bych to dal do hledání cesty. Určitě ne. Jízdní lukostřelba, jezdectví. Jezdectví na 5 by se určitě hodilo, abych mohl toho nejvíc namaseného koně. A hotovka. Teď se stavím v... Jo. Družina. Teď bych se mohl stavit u hradu Alburg. Jak se mohl podívat? Jo. Lord Vlán ti poslal zprávu. Chce, aby se s ním připojil na chystané vojenské tažení. Máš sebou vzít nejméně 12 vojenských jednotek. Pokud jich nemáš dost, měl bys prý co nejrychleji nějaké navrbovat. To určitě udělám, Lord Vlane. Ale já si nechci, nejdřív se chci mrknout tady na hrad Alburg. Nebo vypálit, aha, tady už probíhá drancování tady taky. A Unidiada taky drancování. Rúvar pozoruje moji družinu. Obležení. A dokonce je tady Lord Doru. Obležení. Aha. Podívejte těch vězňů. Chvíli tu počkám. Máme tady jednoho lorda. Lorda Maradžira. Z kterého samozřejmě nic nebudu, ale... Získám zkušenosti tím, že ho vyklepnu. Takže jdeme se pustit do Lorda Maradžira. Zautočit a nepřítele! Uhni pěšáku plesnivej, podívejte na ty pěšáky, jsou úplně k ničemu. Akorát my jezdci by tam nemuseli jezdit. Všichni za mnou. Vy koněci nemusíte tam hned chcípnout. Držte pozice, přesně tak. Já se o ně postarám. Myslím, že se do nich nemám šanci trefit, ale...
zkusit to, to není špatný. A, zranění za 37. Ten luk nebude zas tak špatný. Ale vemu meč, myslím, že jsem se do nikoho netrefil. Tak dva jsou dole, dva jsou dole! Tady ten vidlák, ten si stihnul dát šít. Ou, oh, wow, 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 docela mi ubíraj. Tady ten lučišník. A už by to chtělo útok. Podívejte na to, už musím jít do útoku. Já tady nechám vychcípat ty modrý, ale tady ty lučišníci mě docela, docela štvou. Já už je jeden dole. Byron C je po smrti, to je dobře, hlavně ať neumírají moji bojovníci, to bych vůbec, vůbec si to nepřežil asi. Protože takových peněz, co mě to stálo, a podívejte ty oštěpy, co má ten kůň v hlavě. Podívejte, podívejte takových oštěpů, chudák. Ten vypadá jak ten, jak Nagato z Naruta. Propíchaný těma kulama. Ou, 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 ou. Za chvíli přijdou posily, kde jste? Posily, a už jsou tamhle na kopečku. Už si pro vás jedu. Lehnej si jak tuhej sráč. Kokototosokoso. Kokototos. Jseš kokotos. A je po tobě ty kokotosy. Takže, každopádně. Postarám se o tady ten zbytek. Zemři! No ne, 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 kopím do mýho koně. Počkej, já si musím sesednout koně. Už jsem dlouho nesesednul z koně a bojoval na život a na smrt pěšky. Ale vypadá to, že ani nikoho nestihnu. A podívejte další posily. Musím jít do nich hlava nehlava. Je tady nějak moc. Vidíte, jak vydrží. Vidláci. Já je po tobě. Ale co je to možný, já nikoho nezabiju. Co, odkaď? Zezadu! On mě zabil! Upadám do bezvědomí. Rád tě tu vidím, Sinchr. Teď bychom měli vzdát nebesům díky za dosažené vítězství a truchlit pro všechny ty dobré chlapy, kteří dnes padli. Toto čtu trošku jinak. Lord Maradjir z království Nordů se podařilo uprchnout nečekané. Mohu vzít samozřejmě 200 páďo získat tím, že by mu nějaký vězně, ale myslím, že mi to moc nedá. Takže vězně nechám na pokoji. No. Hrad Alburg je v obležení. A tam se přesně chystám já, protože jeden lord už vjel a já bych myslím, že bych tohle mohl dobít. Podíváme se, co mají. Mají nordského pěšáka, nordského lučišníka, nordského cvičeného. Podívejte, moje družina se trošku skrouhla. A docela jako, docela zeslábla. Já myslím, že dobít bych to samozřejmě mohl, ale myslím si, že to nejsou až takový blbci. Zkusil bych to, určitě bych to mohl zkusit dobít. Ale chvíli tu počkám, chvíli si tu udělám tábor, potřebuji získat životy, nebo nabrat životy, nebo se uléčit. A počkám, až budu mít plnou. Ne, 14
Žolt, já ti dám ty parchante. Družina, podívejte se na to. Nájemný šermíř, ta nájezdný ozbrojenec. Já bych řekl, že jsem oléčený. A je čas oblehnout tohle město. Nemůžu, jo. Parchante. A, úkol zrušení, podej Lord Lan. Lorde Vlané, stejně si mi nedal moc času, takže to je úplně jedno. Hrad Alburg pozoruje tvoji družinu. Myslím, že tu naberu aspoň nějaký XP. Konečně odjel, takže až hrad nebude v obležení, tak já ho si ho dobiju. A, už není. Požádat schůzku s velitelem hradu vůbec mě nezajímá, velitel hradu. Rovnou tady postavím žebříky a vzvemu si zpátky, co mi patří. O. Vez vojsko do útoku, to bych mohl. 27 dní tady rozhodně čekat nebudu. Rozhodně si myslím, že tohle nedobiju. Škoda, doufám, že se nestanu vězněm. Headshot! Zranění. Je tuhej. Docela přesný luk. Rozhodně přesnější než tamty předtím. Chcípni! Chcípni! Lučišníci posraný. Jo! A je tuhej, podívejte, musím zabít co nejvíc lučišníci. Jo! Jestli to takhle půjde dál, tak to všechno vysekám. Už nevidím žádný lučišníky, což je skvělý. Tamhle jeden, podívejte, to musím dát headshot. Do hlavy. A je po tobě. Ještě tamhle ty dva lučišníky, ostatní bych mohl sejmout. Jeden dole. Druhý dole. Tady na téhle straně nevypadá, že by někdo byl. Jo, podívejte, jednou mě seknul do štítu a malem mi ho skurvil. Měl bych je vysekat. Je tady ten Lord plesnivej a ještě nezdech. Uhni! Oni se sem nahrnuli dal. Ježiš, kam jsem až to spadnul. Pěchota, 21, lučišníci 2. Nic moc, nic moc. Třeba bych se dostat nahoru. Jak se nemůžeme projet, probít. Oh! Sakra! No co to? Jak se to kouže sem? Co, jaký posily přijdou ještě? Jo, další posily. Vypadá na poslední posilky. Ale bohužel to nevypadá vůbec dobře. Pro mě. Dobře mi dávaj. Musel jsem zase skočit dolů. Protože už to se mnou vypadalo bledě. Podívejte, jak vykloužou dolů moji bojovníci. Oh. Budu to muset zkusit takhle. Jo, takhle se to líbí. A mám poslední šíp. Tak, zkusím se podívat, jestli tady neseberu nějaký šíp. Nějaký šípy. Kuše. Vypadá to, že jsem zbyl asi sám. Že budu muset vysekat sám. No co? Pak pojďte dolů, ne? Já je podívejte, jak je vysekám všechny. Oh!
A je po tobě, Ochu, je po tobě. Další je dole. Co ty vidláku se sekerou? Další dole. Hahaha! Podívejte na to. Jen tě seknu! Vy parchanti! Jo! Takže se na vás musí. Pěkně do nožičky! Idioti! Ou! Oh, mám poslední šanci toto. Ou, oh, málem jsem chcípnul. Ne! Nepovedlo se mi to! Jsem takovej idiot po... Ježišmarja. Ne! Já jsem sakra kurva dostal do vězení! Hodin trávených tvrdí, že tě propustí za 14 denárů svého ukrytého pokladu. Jo, oni mě propustí! Ty vole, už tam jedu, hoši, už a tak to, teď mě opravdu naštvali. Podívejte, co tam mají, 86 vězňů. Musím tam vlítnout a vzít si ty vězně zpátky, a to nejrychleji, jak jen to půjde. Takže, stráž se karavany, honem rychle ke mně, pojď. Tak, zajím do Fiznaru a budeme to muset rychle spravit. Tuhle naší nehodu. Každopádně mám dost peněz na to, abych to spravil, podívejte, 3000 denárů, když jsem měl 10 litrů. To se mi nelíbí tohleto, to se mi zase nelíbí, to jsem se dostal do blbu. No každopádně, ale hrát Alburg dobiju a získám si bojovníky zpátky. Jenom se stavím v Rave... Ne! Musel jsem použít oběť, nějak jsem si nevšiml tady těch debilních pirátů. Jasně, stráž, která je úplně k ničemu, za 300, skvělý. No, horší už to být nemůže. Sum budže bych mohl navrbovat nějakou pořádnou armádu. Aspoň jsem dostal 3 kila. Budu muset vzít všechny varizí brance a i to tam vyseknout. Já myslím, že bych to mohl vyseknout i sám, ten hrad, Alburg, kdybych měl plný životy. Ružina nemá co jíst, to je skvělý, to jsem přesně potřeboval slyšet. Musím si jít pěkně zpátky dobít ten posraný hrad Alburg. Ne, proč bych ukrádal dobytek? Vemu tady chleba, jabko, med a to je všechno. Tak, tacameš a honem zpátky do Rejvadinu. Musím tady udělat tábor, chvíli tu počkat, protože mi to zbytečně zdržuje. Chanát Kerdit obléhá hrad Nelak. Nečekaně. Tacameš. Ou. V Tacameši bych určitě něco mohl navrbovat. Vidíte, jak se za mnou ženou ty tři blbci. Ty skupiny třech blbců. Docela jsou rychlí. A... už si to rozmysleli naštěstí. A jsou pomalí oproti mně. Když tady těch 17 banditů je docela rychlej. Nevím, jak to si věří na mě. Když mě bylo, když já jsem, mám dvakrát větší družinu. Nevím, jak je to možný. No a hurá, dobít hrad Alburg. 36 bojovníka bych to mohl samozřejmě možná zvládnout. Ještě teda něco doberu. Ale těch 36 bojovníků nic moc, já myslím, že oni budou padat, tak nevím kdo. A máme tady nájemnou jízdu, ta bude stát zbytečně moc peněz. 2600 denárů, to je všechno, co mám. Nepotřebuju další muže za 2 litry. To je zbytečná ztráta peněz. Jedeme rovnou na hrad Alburg. A budeme věřit, že se mi nestane to, co předtím. Schválně, kolik tam budou mít bojovníků, doufám, že ne 400 teď, když jsem tam teď nebyl. Protože těch 86 vězňů, ty bych potřeboval jako sůl.
Jenom 24. Připravit žebřík. Co? Jaký námořní piráti pro boha? Když jsem začal oblíhat hrát, jak jim můžou piráti přepadnout? Je to možný tohleto? Jaký plesniví piráti. Mě nedají pokoj ty piráti idiotský. A chtěli by jenom pít víno. Ale nebudou pít žádný víno. Vůbec nic pít nebudou. Budou pít leda tak svoji krev. No i když možná ne. Možná budu pít já vlastní krev. Takže oni tyhle piráti jsou docela namasený. Já jako... Nějak mi to upadá do bezvědomí všechny moje jednotky. Nějak mi to umírá. A vypadá to, že to tady zabijím jedinej já. Začalo svítit sluníčko do monitorů. Což je velice, velice nemilé. A nevidím, nevidím ty idioty. Vůbec, vůbec nevidím. Cítí toto sluníčko tak hnusně, že já prostě ani nevidím, koho zabijím. Ani nevidím. Ale teď bohužel se mi nechce... Chřípky! Oh! Jednu jsem ti seknul, hochu. A tak ti seknu i další. Ale vypadá to, že zvítězíme! No. Kde co, kde je, ok. Je, kůň zautočil za jedna. Koni, ty seš ale velice drsnej. Bečem do hlavy! Podívejte, jak to drží. Podívejte, když on stojí jak socha. No konečně. Konečně mu upadl ten jeho plesnivý štít. Oh yeah, vidláci, zvítězili jsme. To je ztráty. A, nemůžu si najmout rychlého obrance. Uděláme z vás daleko větší bojovníky. Oni si to teď rozmyslej, jestli na mě zautočit znova. Vidíte dalších? A podívejte, jak si to rozmysleli. Počkám do zítřka, nevím, proč bych zase čekal do zítřka. Já snad oblíhám hrát, tak proč bych sakra čekal do zítřka? Jsi zbláznil, ne? Zase na mě jde debilní pirát. Podívejte těch chodňáků, to se mi líbí. To se mi líbí víc než líbí. Marnide, jdeme do boje. Ježiši Marnide, co to máš v ruce? Takový kus dřeva. Oni tě okradli, viď, ty parchanti. Oh! No. Rozhodně bych měl šetřit svoje životy. Měl bych šetřit svoje životy. Jo, jsi dead. A jsi joku dead. Mečem jsem tě pěkně rozseknul. No. Jo, ne, hlavně mi toho nezabijte moc, já už nemám také moc bojovníků. Že jsem se vůbec do toho pouštěl, teď tady zabijím jak idiot. Piráty. Který nakonec začal vyhrávat.
bude muset pozabít sám. Ale tyhle ty piráti jsou asi trošku silnější. Nerad bych, abych se stal jejich vězněm, bude muset ustřílet. Podívejte, takhle se to dělá. Měl bych si šetřit každý šíp. Pěkně do nohy! Zase do štítu, jo? Jeď, jeď, jeď! Co je? Co? Střílíš jak vidlák! No konečně. Podívejte. Musím se soustředit. Tamhle ten dokonce po mě začal střílet. Tak, pěkně. A jste tuhý! Lord Sinchr vítězí nad váma plesivýma banditama. Nic z toho nemám, mám z toho vysekanou armádu. A, což znamená, že já naberu všechny tady ty kokotiny a všechny budu muset prodat, abych získal nějaký peníze. No, a jedu a zruším oblíhání hradu. Neboť, na to nemám zase prachy, ani jednotky. To bylo samozřejmě opět nečekaný. Verbu a dobrovolník. Tady žádný dobrovolník jde na verbu, což je velice bídný. Koho tu máme, hospodě? Nájemného ozbrojence. Přesně vás potřebuju k tomu, abych dobil hrad. Vydělám litra, což je dobře. Takže nakonec to nebylo tak špatný to vzít. No, já se stavím ještě v Rejvadinu, v Sumbuji a v Rybači. V Rejvadinu budou mít nájemní jezdce. Samozřejmě ty se určitě budou hodit. Mně se teďka v podstatě hodí teďka všechno. Potřebuji dobít hrad Alburg a dostat svoje jednotky zpět. To je ten nejdůležitější úkol, kterýho bych se měl zhostit. A to se bohužel zhostím až v příštím díle. Nájemný jezdce bych nájemnou jízdu naberu. Protože se mi podařilo získat dostatečné množství peněz ještě navíc. Teď jsem ještě rychlejší, 6,2. Sumbu, že bych teďka mohl narobovat další 10 bojovníků. Ne, nemohl. V Rebači taky asi nic moc nevynaverbuju. A já se s váma rozloučím, takže se mějte a těšte se na další díl. Takže se mějte.